Ahoj, zdraví vás Rentovi u našeho dalšího videa, u našeho 6. videa. Omlouvám se, že teďka dlouho nebyl žádný díl. Já jsem teďka hlavně neměl čas a jak vidíte, tak hodně moc změn. Dostal jsem od jednoho kamaráda VIP, jen tak prostě mi ho koupil, takže jsem za něj šťastný, takže nebude tak těžké udělat ty projekty. Jak vidíte, mám tu už všechny suroviny, co potřebuju, mám tady dost. Takže dnešní projekt je ten, že uděláme, já jsem teda to nazval Satanova věž. Doufám, že se vám to bude líbit, je to skoro celý z obsidiánu a ještě dáme glowstone, to teda říkám dobře, no a co ještě, a ještě tohle. Tak, to si dělám místo tohle. Tahle z toho bude zajímavá tím, že jakoby teda, no, teď jsem to pozapomněl, tak to je jedno. Tak, nastavíme si lítání, kam tohle půjde, to ještě nevím. Tak víte co, já to udělám někde blízko. To budu zmizovat, co tady bylo, ano, to je už mi jedno. Já bych to třeba udělal tady. Když to se moc mám. Já to udělám. Tak já to udělám tady. Teď to nebude až tak těžký udělat. Snad teda. Takže čím začneme, uděláme si vlastně plochu. A tady můžu odkopu trochu tý hlíny. Přeceníme to za chvilku. Tak. Takže takhle. Tu dělám. To pár vteřin, no. Takhle. To bude možná trochu přesahovat, takže čím začneme, uděláme si takhle. Pak takhle. Pokud třeba tak vlastně blok, tak já můžu tohle. Tak. Vždycky, aby tam byly aspoň ty 4, no, ale jste měla přesně na tu bránu. Tak. Je tam 3, že? Taky. Tak. A pak vlastně hned další. Takže během pár vteřin. Já si vždycky kontrolovat, to potom nemusel odkopávat. Takže jako... A možná přijde pomalý. Takže... To je snad jedno, ne. Co teď mám to dobře? Já teďka vůbec jsem jistý, 1, 2... Ještě takhle jednou to udělám. A teďka udělám... No, radši začnu ještě tady. Tak teďka měli víc, protože jsme ty 4. 1, 2, 4, jo, je to ono. Tak. Jak vidíte, tak je to během pár vteřin udělané, ta spodní část. Vteřin, pár minut, no. Asi tak pár sekund, musíme toto nevadí. Tak ten obsidian to bude mít pěkně, možná, že půjde ještě pro 1. Tak. Ne, tak to budu si pro pumpáč. To se trošku nevyvedlo. Tak počkejte, to ne. Jo, ale jak máte ten VIP, tak už musíte dávat, teda nemusíte dávat, ale když máte dva domy, tak, teda když chcete mít 2 homy, tak vlastně napíšete jméno set home, název domova, aspoň si to myslím, možná, že to tak je,
teda určitě to tak je. No, to už je. Tak, tohle odkopuji. Snad rychle. Jo, celkem rychle. Tak, teďka raz, dva, tři. Raz, dva, tři, vlastně 4, jo. 4, vždycky si na to vzpomenu. Paráda. Tak, tady další. 4. Aha, 4. Asi jak koukám, tak jste slyšeli těch expů. Tak to jsem dostal tady na tom serveru taky. Máte u toho VIP, co jsem celkem koukal. No, tak vám to vadit nebude, že jo. Takto. Co vám se tam bude líbit? Podle mě se vám to bude líbit. Takový ty gotici, jestli to hrajete, tak jste gotik. Tak tady třeba myslím, že to bylo. Já se bojím, ale jsem to neudělal špatně. Paráda. Tady bude vchod, jo, když tak. To je už jedno na vás, jestli tam uděláte taky tu bránu, ten šlo vidět, ale já ji tam nedělám. Tak, paráda. Teďka uděláte vlastně tak. Nebo kecám? Ne, nekecám. Tak. Vždycky nevidím, jak je ten blok černý. Tak ho prostě nevidím. Jestli budu muset pomáhat tím blokem. Paráda. Ten díl byl celkem krátký podle mě. A možná, že natočím 2 dneska. A tím si jistě nejsem. A už se nám blíží 10. díl, takže taky pěkný. Jsem ani nečekal. Tak. Uděláme nové, z toho si předám sám. Ale to nebylo vždycky tak dlouhý. Tak, to bychom měli. Tak. Není to hodně. Já jsem tady na serveru postavil kasíno. To jsem už někde říkal, ale nevím kde. Tady určitě ne. No a oni mě normálně zbořili. Já jsem to kasíno dělal jedlo 3 hodiny. A oni to prostě zbořili. Ale to mě naštvalo.
Takže co s tím já nedělám, že? No, a zase. Tak naschválenou. Jo, to už je jedno, že jo. Tam se tam stává, jo. Prostě no. Už jsme to měli. Ani mě to přestalo bavit, ty stavit. Což se u mě nestává. Tak, tady už to uděláte takhle. Aby jsme si to odlehčili, tak to udělám už tady takhle. To odkopu. Tak to odkopáme se nějak dlouho. A to bude tím, že letím, ne? Je tam chtěl nastavit denní čas. Ach, to ještě mi nevyzkoušel. Stalo jsme to, nebo tady někdo byl. To je jedno. Tak, teďka co? Teďka tak. Jak to... No, takhle. Bloknout to. Tak. O, teď už jen sám. Paráda. Tak teďka si musím stopnout přesně na to. A se na to opět bojím vždycky. No, a všechno dál vedle. Takže tenhle blok otevřem, tenhle. Tenhle. Paráda, teďka ještě jeden dolů. To je už jenom do toho, aby to vypadalo hezky. Paráda. Ještě, že on to vybere brnění. Yes. Tak už jen pár bloků, tam máme to hotové. Červená. Budeme samozřejmě další díl. Tak teď už jen sem. Pak ještě menší zajímavé prvky, ale to myslím, že udělat nebudu muset. Teď už se tenhle tam rozvědět s vámi. No, to je jenom. Tak. Paráda. Víte, no a když tak, abyste se nebyli, že tam mám glowstone, tak já tam dávám
Já ještě ho tam nedávám, ale dávám ho tam už kvůli tomu, že to taky z nedru. Přece jenom zjišťovám, do kam sedí. A na Obsidian chtěl jsem vlastně dělat portál, takže proto. KCSN list. Zda to tam dávám dobře, ale nemám to tam dobře. Tak si myslím, že jsem to spodil. Tak nahoru. Takže si uděláme toto. A teďka už se vlastně uděláte. Proč jsem si byl tohle? To spávám, to už jedno. Teďka si sem uděláte jenom jakoby tohle. Naučíte si to třeba takhle. Paráda. Víš, proč já vždycky lezu do toho ohně? Tak schvál. Tak teďka už jenom, když už, tak se tam můžete dát někam ten broustav. Nebo to šlo vidět. Tak. Dobře. Tady bude vchod, takže vidím tady. Tady. A tady. No a tímto, tak a tímto máme tu budovu hotovou. Jak vidíte, je to hotový. Nazval jsem to Satanova věž, protože přece jenom je to by brána do pekel. Škoda, že neudělali bránu do nebe. Sice je, ale je to moc. No a teda tím se budu asi loučit, no, s váma. Takže já vám přeju zase hodně štěstí o Minecraftu. Abyste si zakraftili pořádně a užili si mé videa a na další video jste se těšili. Když tak v popisku videa bude odkaz na Facebook a vlastně ta stránka, tam mám jakoby svoji stránku a na to budete odpovídat na různé otázky. Takže děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte a posílejte. Takže čau.